Dobré odpoledne, podvečer, dámy a pánové. Děkuju Michale za skvělou moderaci, za skvělou panelovou diskuzi, zároveň všem řečníkům. A nyní se posuneme do druhé části k tématu internetoví predátoři. Já bych tady spolu se mnou uvítal naše hosty, Kamila Kopeckého. Zdravím, Kamile. Dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Julie Šmanskou z Buď Safe Online. Dobrý podvečer, Julie. Dobrý podvečer. A ještě v tuto chvíli čekáme na Martina Kožíštka, Martina Fejfárka a budeme... A ano, Petr Chaloupka z Grey Cortexu. Dobrý podvečer, Petře. Dobrý podvečer, zdravím. Zdravím. A ještě počkáme tedy na zbylé dva naše panelisty a pustíme se do toho. Tak, já vidím, že ještě chvíli možná potrvá, než se tam doplní ostatní. Nicméně i tak bychom mohli začít. Pojďme do toho a ostatní se nám k nám přidají do diskuze postupně. Tak, Martin Kažíšek, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, a Martin Fejfárek, ještě poslední. Tak věřím, že se k nám Martin přidá. To znamená, vlastně tak, jak vás tu všechny máme, tak jste zástupce jak už, ať už nějakých sociálních projektů typu e-bezpečí, Buď Safe Online, případně z technologických firm, jako je Grey Cortex, CZNIC a posléze potom i z právních firm Martin Fejfárek, FFK Legal. Já bych se možná na úvod zeptal, kdy jste se poprvé setkali s pojmem internetový predátor? Kdokoliv, jak říkal v předchozí diskuzi Michal, první nádech, kdo by rád se chopil slova, klidně můžete, případně Julie, co třeba u vás v rámci i vaší služby Buď Safe Online, kdy jste se vůbec k této problematice dostala? Jelikož zabýváme se primárně online bezpečností a soukromí, tak to bylo téma, ke kterému se přiznám, dostala jsem se docela jakoby relativně pozdě. A to v okamžiku, když jsme se začali bavit s Vítkem Klusakem a s jeho štábem o tom, jak vzniká film v síti a jakým způsobem mohli bychom tento projekt podpořit. Nakonec jsme se stali hlavním partnerem osvětové kampaně, která tento film nasledová. Ale jsou to tak jakoby cirka 2 roky, když vlastně o tomto pojmu v takovém významu, v jakém vlastně veřejně se diskutuje, vím. Takže relativně nový pro mě. Mm-hmm. Děkuji. A co například Kamil Kopecký z e-bezpečí? Tak já bych možná uvedl tady to téma malinko do kontextu, protože to téma online predátorství vlastně není nic nového. O tom tématu se hovoří už minimálně posledních 13 let a první taková sonda do světa online predátorů, pokud jim teda budeme říkat predátoři, se odehrála někdy kolem roku 2007 až 2009 a vlastně jeden z prvních filmů, který upozornil na tento problém, byl film Seznam se bezpečně a v tu dobu vzniklo vlastně e-bezpečí. My jsme vznikli na Univerzitě Palackého zhruba kolem roku 2007-2008 s tím, že jsme zjistili, že tady je velké množství rizikových fenoménů, které nejsou integrovány do výuky a proto jsme hledali cesty, jak prostě i toto téma zapojit do výuky, jak ho dostat k dětem, k rodičům a k dalším. Takže není to opravdu nic nového, to téma tady minimálně 13 let rezonuje a takové to poslední silné zarezonování právě proběhlo v roce 2020 díky filmu V síti. Děkuji za doplnění. Já se přiznám, že také jsem vlastně obecně celou tu problematiku začal řešit za prvý na základě vlastně V síti a pak druhé, protože jsem taky rodič, takže i vlastně kvůli vlastním dětem, který já už v tuhle chvíli vidím, prostě jako jak technologie vlastně už od velmi raných věků ovlivňují, ať už potom i ty děti v mým okolí, u mých kolegů, takže to si myslím, že je velmi důležitý téma, který jsem rád, že máme dneska možnost probrat. A já bych tu mezi námi uvítal i Martina Fejfárka. Dobrý večer, Martine. Zdravím, dobrý večer. Zeptám se, jak vůbec... Mě to totiž zaujalo z hlediska jako i právního, jestli vůbec termín internetový predátor je vůbec něco, s čím se takhle dá figurovat, jestli se to dá nějak jako popsat vlastně z vaší perspektivy a zkušenosti.
Tak popsat internetový predátor se určitě dá. Není to termín, s kterým by vysloveně nějaký zákon pracoval. Je to spíš takový souhrnný termín, protože internetový predátor při jednom rozhovoru s nějakou mladistvou typicky, tak může spáchat celou řadu trestných činů. Takže tam to spektrum toho, čím vlastně se může provinit ten internetový predátor, je širší. Soudy úplně s tímhle termínem nepracují, i když i ty populární termíny jako sexting, kyberšikana a podobně už se do judikatury běžně dostávají, ale internetoví predátoři, aspoň pokud já vím, tak si ještě cestu nenašli. Ale ta problematika jako v justici a obecně v, řekněme, v rovině trestního práva existuje, ty počty případů narůstají a myslím si, že tak bude i do budoucna. Já bych zde ještě doplnil vlastně možná pohledy právě Kamila Kopeckého, který je v tomto taky jedním z průkopníků. Jak byste to popsal vy vlastně už za tu historickou praxi, kterou jste zmínil před chvílí? Tak ono je potřeba říct, že v podstatě ten termín predátor je strašně zavádějící, protože on nám evokuje někoho extrémně nebezpečného, kdo se třeba snaží to dítě dostat na osobní schůzku a tam ho třeba sexuálně zneužít, ale ta celá skupina je nesmírně pestrá. Když se na ně podíváme, na tu skupinu osob, kteří jsou zpravidla dospělí a komunikují s dětmi, tak vlastně největší část tvoří uživatelé, které já označuji jako zoufalci nebo jako lidé, kteří se snaží opravdu o jednorázový kontakt a ten jim bohatě stačí. Vlastně oni chtějí zkontaktovat dítě, spojit se s ním, uspokojit se například před kamerou a tím ten kontakt pro ně končí a oni opouštějí tu komunikaci a zase si vyhledají jiné dítě a pokračují v tomto. Pak jsou ale složitější úrovně, my jim říkáme teda abuzéři nebo osoby, které obtěžují děti, kteří už nezůstávají jenom u té jednoduché komunikace s dítětem, u té jednoduché manipulace, masturbace a uspokojení, ale snaží se třeba od dítěte vylákat nějaké citlivé údaje, vylákat od nich třeba intimní fotografie, natočit nějaké intimní video. A samozřejmě tady už se ta společenská nebezpečnost stupňuje a dostáváme se na další úroveň, a to jsou lidé, kteří jsou schopni ty materiály, které získají od dítěte, nějakým způsobem zneužít. Třeba k vydírání, k vyhrožování, k nějakému dalšímu útoku na dítě. No a ta nejvyšší skupina, to jsou vlastně lidé, kteří všechno tohle použijí a ještě se pokusí to dítě dostat na osobní schůzku v reálném světě. To znamená, neomezují se pouze na ten svět virtuální, ale na ten svět reálný. A pokud jste viděli film V síti, tak vlastně v tom filmu vidíte ukázku víceméně všech těch vrstev. Jsou tam lidé, kteří opravdu preferují ten krátký kontakt a jsou tam samozřejmě také lidé, kteří se dopouští trestného chování a trestné činnosti, a to jsou ti, kteří se právě domlouvají ty schůzky. Snaží se to dítě vydírat, vyhrožovat mu a podobně. A dá se i, dejme tomu, popsat nějaký profil jako osobnosti, dejme tomu, toho daného člověka z vaší zkušenosti, jak vlastně se vůbec jako, jestli je to něco, s čím člověk prostě jako vyrůstá, je to, dejme tomu, nějaká třeba odchylka od nějakého běžného stavu, nebo je to něco naprosto přirozeného, co prostě jako nějakým způsobem může někde vygradovat. Jak vlastně jako člověk se do toho stavu dostane a jak takového člověka vůbec jako poznat? Je to vůbec možné? To je hrozně taková obtížná otázka, protože samozřejmě část těch pachatelů jsou lidé, kteří trpí nějakou parafílií, například pedofilii, jsou nějak orientovaní na děti a podobně, ale určitě to není většina těch pachatelů. Často ti pachatelé opravdu netrpí nějakou vložitě vážnou sexuální poruchou a jednoduše ty motivace, proč vlastně komunikují s dětmi, jsou velice různé. Někdo opravdu touží jenom po tom kontaktu s dítětem, třeba mu nechce ani ublížit, nechce ho nějakým způsobem jako napadnout, nechce mu vlastně udělat nic zlého. Ale pak jsou lidé, kteří zkrátka chtějí zneužít tu moc, kterou nad tím dítětem mají a chtějí třeba dotáhnout tu situaci až právě do té osobní schůzky. Každopádně existuje velké množství mýtů, které se o těchto pachatelích jako pojí a objevují se ve veřejném prostoru. A jeden z takových těch typických mýtů je, že jsou to jako dospělí, staří, často třeba smradlaví, nechutní, hnusní lidé, muži, kteří se snaží v tom online světě navazovat kontakt s dětmi. Ale to není pravda. Když se podíváme na věk, tak v podstatě nalezneme mezi pachateli osoby od 18 do třeba 60 let. Takže opravdu nemůžeme říct, že by ten pachatel byl zrovna nějaký úplně jako starý člověk, nějaký třeba důchodce senior, který se snaží někde nějakém
tu jako lákat děti. Tak to určitě nefunguje. S tím, že samozřejmě část těch pachatelů tam se dopouští nebo dochází k recidivě, takže už v minulosti byly za podobné trestné činy jako trestáni. A policie třeba, která má evidenci o těchto sexuálních útocích, tak podle posledních statistik u pachatelů, kteří se dopouští nějaké sexuálně motivované trestné činnosti, tak až 50% se tam objevuje recidiva. Já bych možná na to navázala, protože film V síti ukazuje vlastně tu perspektivu, kdy muži zneužívají holky v tom online prostředí. Ale to téma netýká se pouze děvčat, je to i problém, který vlastně to zneužívání v síti se týká taky kluků. Samozřejmě ten film vlastně byl to jakýsi experiment, takže tam samozřejmě bylo velmi obtížné vytvořit prostředí, ve kterém dospělí herci budou předstírat 12-leté kluky, proto vlastně ta ukázka té problematiky na skupině děvčat. Nicméně je strašně důležité zdůraznit, že to téma není patřičné pouze pro holky, nebo ten problém. Já bych možná navázal, pardon. Pojďte, Kamile. Co říkal Kamil, to znamená, vrátil se někdy zpátky do roku 2007, já bych byl odvážnější, já se klidně vrátím 25 let zpátky. V té době jsem byl jedním z mála uživatelů internetu v České republice, protože tady ta vymoženost u nás teprve začínala. A v té době nebyl samozřejmě ani Facebook, nebyly ani žádné další populární služby, ale existovalo něco, co se jmenovalo IRC, Internet Relay Chat, což vlastně byla textová forma komunikace s různými kanály, řekněme roomy dneska, ve kterých se diskutovala různá témata. A už v té době se tam vlastně ukazovali přesně ti lidé, o kterých mluvila jak Julia, tak Kamil. Tehdy to nebylo v takové formě, nebo aspoň já jsem neměl tehdy pocit, že by to bylo v té formě, řekněme toho třeba sexuálního internetového predátorství. Nicméně tento problém je samozřejmě mnohem starší než řekněme těch 25 let a ty moderní technologie mu dneska jenom nahrávají. Je to prostě to, že děti jsou dneska od svých v jednotkách let jsou na internetu, mají mobil, který je na internetu, mají doma připojení k internetu a tak dál. Takže ten problém je určitě mnohem starší a ty technologie vlastně jenom dnes nahrávají těm, kteří stojí na té špatné straně. Mě by tady zajímal i pohled Martina Kožíška z CZNICu. Jak třeba na tu problematiku nahlížíte vy, protože vlastně jste i na úrovni jako té technické stránky věci, jako po, tak jak to vnímáte vy vůbec, tohle tu problematiku? Já s predátory mám i svoji osobní zkušenost, protože jsem v minulosti vytvářel ve společnosti Seznam CZ sociální sítě, konkrétně Lidé.cz a Spolužáci.cz. Lidé.cz jako kdysi největší seznamka generovala vlastně podobný typ lidí. A už někdy v roce 98 jsme zaznamenávali první útoky nějakých lidí, kteří oslovují děti a lákají je na schůzky. S tím, že první lákání těch predátorů jsme si zkusili ve filmu Seznam se bezpečně někdy v roce 2007 a pak opakovaně vždycky po dvou letech v různých dokumentech, ať už to byla Černota a další. A jediné, co se za tu dobu změnilo, tak se snížil věk těch útočníků. Zatímco dříve útočili opravdu lidé, kterým bylo zhruba 30 a více let, tak v dnešní době útočí opravdu mladí uživatelé. Typickou uživatelskou skupinou, která útočí na děti, jsou lidé ve věku mezi 17 až 25 lety. A ten věk se neustále snižuje a snižuje se, nebo vlastně se zvyšuje ta brutalita těch útoků. Co se nezměnilo od té doby, jsou metody, které používají ty predátoři na děti. Dříve už také používali fiktivní profily, nějaké metody oslovování, motivaci, odměnou a podobně. Dneska to mají zjednodušeno hlavně tím, že je internet rychlejší, mohou posílat fotografie, videa, používat různé seznamovací aplikace, takže ten prvotní kontakt mezi útočníkem a obětí se velice zrychlil. A musím říct, že při tom posledním pokusu, který jsme dělali v rámci programu nebo projektu Černota, tak vylákat internetového predátora na schůzku nám trvalo zhruba 7 minut. Takže ta doba, kdy dítě přichází vlastně do nějakého ohrožení, je velice rychlá. Zeptám se, je tedy nějaká cesta, jak to, dejme tomu,
Myslíte si, že jako cesta je teda nějakého průběžného vzdělávání i na úrovni, dejme tomu třeba od základní školy a dál, jak vlastně se teda chovat v tom onlineovém prostředí, jakým způsobem jako poznat, kdy, ono už to bylo i trochu natiknutý vlastně v té minulé panelovce z hlediska třeba osobních údajů, sdílení, dejme tomu nějakých, jakýkoliv vlastně jako osobních videa, vizuálních, jakýchkoliv vlastně jako druhů materiálů a souborů. Co vlastně vnímáte, že by měla být teď ta správná cesta, nebo jakým způsobem by na to mělo reagovat třeba i ten školský aparát vlastně při vývoji těch jako dětí? Tak Petr, já bych řekl... Pardon, Martine, můžete? Tak já bych řekl, že těch materiálů poslední dobou vzniká docela dost. Tady jsme dohnali ten dluh, který jsme měli vůči ostatním zemím, kde vlastně podobné materiály vznikaly hlavně v severských zemích. Problémem je chování těch provozovatelů služeb, kteří vlastně nemají prostředky ani dost lidských sil na to podobný obsah vládat. A dokonce v České republice existuje spousta sociálních sítí, některé patří mezi největší, kde ještě stále můžete jako dítě si nastavit třeba velikost pohlaví ve svém profilu. Můžete tam vložit svoji nahou fotku a ty provozovatelé s takovým obsahem vlastně operují a ty děti tam mohou vkládat různé věci. Takže já si myslím, že bychom měli tlačit hlavně na provozovatele těch služeb, aby s podobným obsahem bojovali, protože těch materiálů, které tady byly vytvořeny na téma predátorství, kyberšikany podobně, opravdu hodně. Na školách probíhá celá řada skvělých programů, zapojují se komerční firmy, učí se tady vlastně už nějaká mediální gramotnost, ale nejslabší stránkou jsou ty operátoři a potom i rodiče. Máme tady rovnou i dotaz publika. Napadá vás nějaký efektivní způsob ověřování věku pro sociální sítě? Což věřím, že vlastně jako souvisí právě i s tím, co jste popisoval, Martine, tak se zeptám vlastně na úrovni těch vás technologů, zeptám se možná Petra Chaloupky, jestli vás tomuhle něco napadá, a pak vím, že Petře jste i měl vlastně reakci minulou, tak klidně můžeme se do toho pustit. S tím ověřováním věku je to určitě těžký. Pokud chcete skutečně ověřit někoho věk, tak ideálně přijde někam na pobočku a tam předloží svůj platný občanský průkaz a z toho to poznáte. Děti občanku nemají a skutečně do formuláře vám kdokoliv napíše cokoliv. Jo. Si pamatuju, že akorát jediný ověřování věku, který zafungovalo taky spoustu desítek let zpátky, bylo ve hře Lazy Fit Larry, kde byly na začátku otázky, které mohl zodpovědět skutečně jenom dospělý, protože měl ten historický kontext, jo, a my jsme jako děti teda hádali, aby jsme si tu hru mohli zahrát, ale to byla taková velká legrace. Takže já si myslím, že ověřování věku v tom online světě a zejména jako u těch sociálních sítí je věc, která je v podstatě neřešitelná. A jak už tady bylo zmíněno, zejména ti provozovatelé, to, co říkal Martin, prostě ani nevytváří žádné bariéry ověřování třeba chování toho uživatele, z toho by se ten věk třeba po čase dal i vydedukovat a dalo by se říct, ne, tobě skutečně není 20, máš chování na úrovni 5letého, 7letého dítěte, ale tohle nikdo nedělá. A já jsem chtěl reagovat na začátku ještě vlastně na to minulé téma, chtěl jsem navázat na to, co se dělo na začátku celého tady tohodle onlineu, kdy do doby, než byla vlastně asi vypnutá diskuze, tak se tam projevilo krásně to nezřízené chování a naprosto falešný pocit anonymity. Jo? Různí Přemkové, Podlahové, Čakové, Norisové prostě spamovali ten chat rádoby vtipnými výkřiky a vším dalším. A tady tito uživatelé, předpokládám, že většina z nich byly děti, které z nějakého důvodu se na nás dívají, tak oni opravdu žijí v tom, že nikdo se k tomu zpátky k ním nedostane. A oni neví, že už dneska ty technické prostředky toto umožňují. Samozřejmě nejsme v americkém nebo hollywoodském filmu, abych si teď tady spustil konzoli a zjistil teda, kde ten Přemek Podlaha je, kolik mu je a jak vypadá. Ale v případě, že by tento uživatel tady s tímto vlastně s tím falešným pocitem té internetové anonymity začal třeba vyhrožovat svému učiteli, ať už násilím, smrtí nebo čímkoliv dalším, tak my dneska máme dostatek technických prostředků a to, co on páchá v tom chatu tady na YouTube, je skutečně propojitelné v ten daný okamžik zpátky s tím jeho zařízením, ze kterého on to páchá. No a od tohoto ty děti někde k tomu nezodpovědnému chování museli přijít a z největší pravděpodobností k němu přišli v rodině.
přišli k němu od svých rodičů, kteří se zřejmě, podle toho, co se domnívám, chovají stejně nezodpovědně. My to konec konců dneska vidíme na jakékoliv sociální síti, kdy rodiče naprosto nekontrolovaně, ať už se chtějí pochlubit tím, co doma mají, ať už se chtějí pochlubit tím, kam jezdí, tak netuší, že pokud by si někdo dal 3-5denní práci a jenom zanalyzoval jejich profil jenom selským rozumem, bez použití jakýchkoliv prostředků, tak zjistí opravdu, co doma mají, kdy chodí venčit psa, kdy jezdí pravidelně na dovolenou, kdy v tom baráku nejsou, kde bydlí, kolik mají dětí a tak dál a tak dál. Takže to zodpovědné chování zcela jistě vychází od rodičů. A já bych tady malinko polemizoval s tím, co zaznělo v té minulé diskuzi, že dneska vlastně ti mladší učí ty starší, jak se na tom internetu chovat a ty technologie jdou dopředu. Jako trošku to tak je, ty děti se skutečně dneska narodily do toho světa, kdy všechno je online, ráno se probudí a mobilem počínaje, televizí a počítačem a konzolí konče, tak všechno je online. Ale oni stejně jako ve všech dalších oblastech kopírují své rodiče. Takže tady si myslím, že ten problém začíná skutečně u toho, jak se chová rodina a částečně potom, jak je k tomu vede škola a co všechno se dá v rámci té školní docházky dokázat a do těch hlav jim dostat. Teda jaká by podle vás, Petře, vlastně byla ideální cesta, jak vlastně s tím problémem vlastně jako bojovat? To znamená, je to na úrovni teda jako i vlastně, jak říkáte, jako nějaký onlineový hygien nebo chování nějakých návyků těch rodičů a vlastně posléze i dejme tomu třeba ta vzdělávací složka na to má mít nějaký vliv? Nebo si myslíte, že tam to tímhle způsobem, jak byste to popsal, kudy vlastně se teda ubírat? Jak vůči tomu vlastně vystupovat? Podle mě je to ta edukace v jakékoliv formě. Jo? Počínaje podobnými online pořady nebo konferencemi, jako je tato, až prostě proto, aby se o těchto věcech začalo mluvit. Já jako člověk, který prostě v tom online světě žije už skutečně dlouho a dlouho žiju v oblasti kybernetické bezpečnosti a už jsem toho viděl hodně, v podstatě dalo by se říct, viděl jsem všechno, ale ta temná strana mě vždycky každý den překvapí něčím novým, tak já prostě čím dál víc cítím potřebu o těch věcech mluvit a nemluvit o nich palcovými titulky v okamžiku, kdy je napadena Benešovská nemocnice. Za prvé je to jenom vrcholek ledovce, za druhé bez jakýchkoliv dalších souvislostí ta informace k ničemu není. Ale mluvit o nich úplně stejně, jako mluvíme o dalších oblastech života. Já když se z toho kybersvěta nebo z toho online světa přesunu zpátky, tak dneska už by si asi většina dětí nesedla do auta k tomu pánovi, který stojí u školy a rozdává bonbony. Protože tahle zkušenost vlastně už jde těmi rodinami, jde těmi školami a mluví se o ní. Ale úplně v klidu teda pošlou svoje fotky někomu, kdo říká, já jsem František z vedlejší třídy, chodím o 2 roky výš a strašně tě miluju. Protože tady ta edukace je zatím nulová. Nebo velmi nízká. Já si můžu navázat, tak naprosto souhlasím a myslím si, že vlastně potřebujeme vytvořit jakýsi ekosystém vzdělávací, protože ty aktivity by měly být propojené. To vzdělávání by mělo probíhat na úrovni vlastně jak toho dítěte, tak toho rodiče, tak vlastně učitelů, aby vlastně tyto dospělí, kteří mají největší vliv na vývoj toho dítěte, na jeho vzdělávání, aby vlastně byly taky v obráze, protože právě tam je velký problém na úrovni dospělých a teda rodičů, jak učitelů v neznalostech moderních technologií, v jakési zaostalosti a trošku i jsou tam nějaký mentální předsudky, tomu nerozumím, do toho se nechci pouštět, o tom se nebudeme bavit, nebudu vypadat jako autorita před tím dítětem. Takže to je jako velmi důležitý prvek propojit tyto skupiny a vlastně navázat ten dialog mezi generacemi. Já bych možná, jestli můžu, navázal na Julku ohledně toho vzdělávání, protože my jsme se třeba v Olomouci u nás na Univerzitě Palackého pokusili integrovat tato témata do učitelské přípravy. A vlastně už 6 let každý učitel, který vyjde z naší pedagogické fakulty, tak je vybaven informacemi o tom, jak fungují ty fenomény, jak funguje ten svět internetu, znají kazuistiky, ví, co vlastně s dětmi dělat, co s nimi nedělat, jak je vychovávat směrem k té netiketě. A bylo by výborné, kdyby v podstatě tato témata se stala
úplně běžnou součástí výuky na všech pedagogických fakultách, protože tím vlastně dostáváme na trh práce generaci, která může ty děti docela hodně jako ovlivňovat. V tuto chvíli velká část učitelů v praxi samozřejmě rozumí těmto tématům, protože se třeba sami vzdělávali a podobně, ale pak je tady velká část učitelů, kteří mají averzi vůči technologiím, bojí se a zpravidla, když se baví s těmi žáky třeba o těchto tématech, jako jsou predátoři, jako je agresa a podobně, tak se snaží demonizovat internet, což je asi to nejhorší, co můžete udělat, pokud chcete znechutit dětem vzdělávání, když jim řeknete, že ten nástroj, to prostředí, které denně používají k pozitivním věcem, k zábavě, ke vzdělávání, je něco strašidelného, je něco strašného, je to, měli bychom to zakázat, měli bychom to zabanovat a podobně. Takže určitě podporuji jako jakýkoliv způsob vzdělávání té mladé generace skrz třeba tu generaci učitelů, to je vlastně jedna rovina. No a co se týče těch rodičů, tak zase aktivní rodiče mají velké množství příležitostí, jak se dostat v České republice ke vzdělávání v této oblasti. A my sami děláme kurzy stejně jako Martin Kožíšek, stejně jako Avast a další aktéři, kurzy pro rodiče. A zase drtivá většina těch rodičů, oni vědí, že na tom internetu jsou nějaké rizikové situace, nějaké rizikové fenomény, ale neumí si to prakticky představit. Jako neznají kazuistiky, neví, jak to skutečně funguje v praxi. A když jsou s tím seznámeni, tak potom cítí daleko větší potřebu to předávat svým dětem. A teď se zase vrátím malinko právě k filmu v síti, jenom takovou malou poznámku. Smyslem vlastně filmu v síti bylo hlavně jako probudit ty rodiče, kteří se o tato témata aktivně do této chvíle jako nezajímali, kteří brali ten pokojíček toho dítěte s tím internetem, s tím počítačem jako něco, kam se nemá smysl chodit dívat, nezajímalo je, co ty děti dělají na internetu a podobně. A protože projekt e-bezpečí zároveň zachycuje případy rizikového chování, které potom předáváme policii a podobně, tak těsně po premiéře toho filmu nám vzrostl počet případů rodičů, kteří se najednou začali ptát a začali se ptát na otázky typu, no já jsem zjistil, že moje dítě si s někým píše, nevím, co mám dělat, nevím, jak se s ním mám o tom bavit a podobně, poraďte mi, jak mám navázat tu komunikaci s dítětem, na co se ho zeptat, jo, a podobně. Takže oni, ty rodiče sami tápou. Spousta z nich je prostě generace, která pořád ještě vyrůstala ve světě, kdy ten internet byl docela pomalý, nemají přelep v sociálních sítích, messengerech, v online hrách, jo, nevyznají se ve streamerech, v youtuberech, influencerech, je to pro ně prostě úplně cizí svět, protože je to přirozeně nezajímá a proto je super, když existují vzdělávací programy, které přesně na tato témata cílí, které rodičům odkrývají ten svět těch dětí. Takže za mě dvě cílové skupiny, nejdůležitější, prostě pedagogové a rodiče. Vy jste, Kamil, zmínil teďka podle mě jednu jako velmi důležitou věc a jak se vůbec vlastně jako projevuje, dejme tomu, ta oběť nebo ten, kdo si vlastně, dejme tomu, zažil nebo prožívá, vlastně v rámci nějakého cyberstalkingu je vlastně jako to obětí, tak jak vlastně takového, jak vlastně jako na tom dítěti poznám? Jak poznám to, že vlastně jako něco třeba není v pořádku, že v něčem se necítí dobře? Jak vlastně jako tohle pro toho rodiče, jak vlastně on může vlastně jako pojmout tohle podezření a jak vlastně jako s tím dítem třeba vůbec o tom mluvit? Tak, záleží strašně na tom, jaký jste rodič. Jestli jste rodič, který od 4 let, 5 let dítěte se s ním pravidelně bavíte o tom, co dělá na počítači, na tabletu, co dělá s technologiemi a to dítě k vám má důvěru, tak vám toto dítě řekne. Jo, ale to je jenom minimum případů. Drtivé většině případů to ty děti tají a snaží se samozřejmě utajit tu situaci, že třeba někomu poskytli intimní materiál, poskytli fotku, video, no protože se bojí z té sankce, která by následovala. Kdybych já to řekl mamince, tatínkovi, že jsem tady někomu neznámému třeba dala svoji fotku, dala svoje video, no tak bych byla potrestána, tak by následoval trest, takže se bojí. Ty děti bývají často uzavřené, snaží se třeba zabránit, aby se rodič mohl podívat, co mají na obrazovce. Můžou se u nich projevovat různé psychosomatické problémy, jakože se třeba budí, špatně spí, jo, objevují se poruchy příjmy potravy a podobné další fenomény. Jenže tady je jeden obrovský problém, prostě na 100% to nepoznáte, protože tyhle příznaky toho, že to dítě je zneužívané, se často kryjí s příznaky puberty, protože velká část těch útoků prostě probíhá v době, kdy tomu dítěti je 12-13 let a ono může být fakt uzavřené, protože prostě chce mít soukromí, má třeba svoje vrstevníky, nechce moc komunikovat s těmi rodiči a podobně. Takže 100%
stoprocentně. To fakt jako na první dobrou ani dobrý rodič neodhalí, ale čím víc budeme s dítětem komunikovat od útlého věku, tím máme větší šanci, že se nám vlastně to dítě jako rodiči svěří a řekne nám o tom problému. A v naší poradně často právě končí situace, kdy nám třeba píší holčičky, těm je třeba 12, 13 let, jo, které zažily situace, kdy už probíhá útok, oni už komunikují s tím predátorem, s tím abuzérem, oni už poskytli ten intimní materiál, jo, ale probíhá to třeba několik měsíců, probíhá to třeba 2-3 měsíce, jo, neprobíhá to okamžitě, je to delší doba. A do té chvíle to nikomu neřekli. Neřekli to ani rodiči, ani učiteli, ani vrstevníkům, ani své ségře, ani bráchovi, protože se prostě bojí a svěří se online poradnám. A pro nás to nejdůležitější, co děláme, je samozřejmě to dítě uklidnit, aby se nebálo a nabídneme mu prostě řešení. A potom ho musíme přesvědčit, aby to řeklo rodiči, protože my nutně potřebujeme, aby ty děti se podělili s tím svým příběhem rodiči a šli to třeba oznámit na policii, jo? Aby třeba si uschovali jednotlivé důkazy, protože ty děti, když zažívají tenhle rizikový způsob komunikace, tak třeba mažou důkazy, mažou fotografie, snaží se zablokovat ty uživatele, to je obrovská chyba. Takže naším cílem je tak trošku je zmanipulovat a vždycky ovlivníme tak, aby jsme jim vysvětlili, že v ten samý moment ten pachatel nemusí komunikovat jenom s tím jedním dítětem, ale s více dětmi současně. A když to dítě to nahlásí tomu rodiči, tak vlastně pomůže i těm ostatním dětem. A to se velice často stává, že když dojde k rozkrytí nějakého příběhu, nějaké kauzy a nahlásí to třeba jenom jedna jediná oběť, tak na základě hlášení té jedné jediné oběti se zjistí, že třeba těch poškozených jsou desítky, že těch dětí, které byly součástí té manipulace, bylo třeba 30, 40, což se dělo právě v České republice v řadě případů, kdy se prokázalo, že jeden pachatel dokázal, nebo dva pachatele dokázali třeba 40 dětí zmanipulovat, zneužít, vylákat z nich intimní materiály, setkat se s nimi v reálném světě. Takže vlastně z toho vyplývá, že opravdu jako vlastně to, co říkal i Petr, tak že je to o té důvěře, je to o té komunikaci a o tom nastavení vlastně už od té rodiny, že od tamtať to vlastně jako taky je jeden jako z těch hlavních jako bodů, odkud se to může rozvíjet. Martin Kožíšek, je vlastně i cesta teda na úrovni jako těch jednotlivých vlastně jako sociálních sítí poskytovatelů na úrovni, dejme tomu, technologií, jak vlastně jako s tím problémem pracovat a je i třeba cesta na úrovni, dejme tomu, soukromí jako rodičů a dětí, tak vlastně já nevím, myslím nějaké restrikce v rámci jako mobilních zařízení a tak, je to vůbec cesta, nebo to vlastně jako moc cesta není a je to opravdu o tom lidském elementu, o té důvěře a o té komunikaci? Dětem asi nemá cenu nic zakazovat, protože naše zákazy jednoduše obejdou. Stejně tak v České republice jsou povoleny sociální sítě od 15 let a drtivá většina dětí je používá. A jedno jestli to je TikTok, YouTube, WhatsApp a podobně. Já můžu mluvit za sociální síť, kterou jsem vytvářel, to byla síť Lidé.cz, která po mnoho let měla různé mechanismy, jak poznat nejenom to, že se přihlásí dítě, případně, že se přihlásí predátor, protože jsme tam odsledovali spoustu vzorců, jak se ten predátor chová na základě nějakého strojového učení, že to je účet, který si někdo založí během krátké chvíle, vloží nějaké fotky a během nějaké určité doby osloví spoustu dětí s nějakou konkrétní nabídkou, která obsahuje nějakou sumu nebo jakoukoliv další frázi. Takže ty sociální sítě to opravdu umí odfiltrovat. Bohužel je problém v tom, že je to docela nákladná činnost a pokud by se něco mělo změnit, tak určitě by stát měl ulevit technologickým firmám a minimálně tyto aktivity modečí zdaní. Protože jinak není možnost, aby firma, která provozuje nějakou menší nebo střední službu, investovala právě do ochrany uživatelů několik milionů korun, hlavně v dnešní době. A pokud jde o ty rodiče, tak já si myslím, že největší riziko pro dítě není ani ten predátor, jako je spíš ten rodič, který se o to dítě nezajímá. Protože, jak říkal Kamil, to dítě může mít nějaký pocit, že ten jeho rodič je nějaký technologický ufon a budou se bát za ním přijít s tím, že mají nějaký problém, budou se bát nějaké sekundární viktimizace. A tady je opravdu hodně důležité, aby ten rodič věděl, že to dítě může vyslechnout, možná to v něm bude chvilku vřít a bude chtít tomu dítěti možná ublížit nebo mu cokoliv zakázat, ale přece jenom je to jeho dítě a určitě ho bude chtít ochránit. A je opravdu hodně důležité, aby s jakýmkoliv poznatkem, který se týká vlastně predátorství na internetu, různých rizikových jevů, které ohrožují děti, aby se ty rodiče obraceli na nejenom policii, ale i specializované služby, různé poradny,
a podobně, protože ty případy, které se potom rozkryjí, mohou mít desítky, v poslední době i stovky obětí. Kamil tady zmiňoval některé případy z minula, ale já bych zmínil asi takový ty největší, což byl případ Piškota s Meluzínem, kteří zneužili prostřednictvím sociálního inženýrství 39 dětí. Byl to pan Klupán z Děčína, který těch obětí měl tuším, že 150 a podobně. Takže vždycky to je jenom nějaké odvaze těch dětí se svěřit, případně rodičů s tím něco dělat. Tady já bych možná Martina jenom lehce doplnil, tady je výborná taktika, jak se dostat tomu dítěti taková, že ten rodič si zahraje na žáka a nechá se od toho dítěte učit. Jo? Stačí přijít za dítětem a říct, já vůbec nerozumím tady těm online hrám, já nerozumím youtuberům, naučíš mě to, naučíš mě, řekneš mi něco o tom svém světě a děti strašně rádi jako poučují ostatní, strašně rádi se zahrají na učitele. Jo? Takže když otočíme role a ten rodič se bude hrát na to dítě, tak má vysokou šanci, že se to dítě dělí s těmi zážitky z toho online světa. Já to tak třeba aplikuju doma a funguje to naprosto perfektně. Když nevím, tak se nechám poučit. Julie, povídejte. Děkuju. Já bych vlastně navázala na to, co už tady zaznělo několikrát a vlastně jsou to třeba věková omezení pro sociální sítě, restrikce, které třeba i ten rodič vlastně nějakým způsobem určí doma. Že mnohem výhodnější z mého hlediska nebo zkušeností je s tím dítětem vlastně si sednout a říct si, proč tu sociální síť chce mít, kdo tam je, s kým tam bude komunikovat, jakým způsobem se jí nastaví třeba soukromí, jak si zabezpečit ten účet a vlastně to dítě provázet, mít na tím dohled, než vlastně plošně zakázat, aby to dítě na těch sociálních sítích nebylo, protože ten zákaz, což už tady zaznělo několikrát, absolutně nepořeší tu situaci a absolutně není žádnou prevenci před tím, aby dítě se nestalo obětí predátora. Ta komunikace vlastně do provázení dítěte v tom online prostředí a vlastně naučit to dítě jakousi online etiketu, s kým se může bavit, proč vlastně ten zákaz tam je, proč by se neměl bavit s cizíma v tom online prostředí, že to zlaté pravidlo, nebav se s někým, koho neznáš, platí i v tom online prostředí. Takže si myslím, že ta cesta je taky ta prevence, to je vlastně to, co Kamil teďko říkal, ukaž mi, jak to vypadá a když tu sociální síť chceš si založit, tak pojďme to udělat spolu na začátku a budeme zkoumat vlastně, co ta sociální síť vůbec umí a jak se tam můžeš pochybovat, s kým tam budeš komunikovat. Tak to může být třeba i ta cesta pro rodiče, jak se s tím dítětem potkat. Já bych se rád zeptal, Julie, vy vlastně v rámci Buď safe online, tak vzděláváte žáky základních škol v oblasti počítačové bezpečnosti. Jak třeba je i tohle to téma, které teda zaznívá vlastně v rámci toho vzdělání a jak na to vlastně, jako, jak to přijímají ty děti? Jak vidíte třeba nějaký posun vlastně po, dejme tomu, těch nějaké akce, nějaké diskuzi? Vidíte v tom posun, že ty děti skutečně pak třeba přijdou a otevřeně se o tom baví? Nebo to vnímají spíš právě jako to tabu a stydí se? Tak my jsme spouštěli online kurz, tak jsme navazovali na film v síti, takže první témata byla už se spojená s tematikou filmu v síti. Týká se právě komunikace toho, když se někdo chce s tím dítětem potkat v tom offline světě a všechno bylo navázáno na ten online, na tu online bezpečnost z toho úhlu pohledu firmu v síti. A musím říci, že ta reakce ze strany dětí, ten zájem je obrovský. My jsme za necelý rok vzdělali téměř 40 tisíc dětí a vlastně oni hrozně pozitivně hodnotí ten formát, protože je to vlastně nějaká self-service platforma. Oni mají pocit, že sledují chat mezi kamarády, je to pro ně jako, my je tam nepoučujeme z hlediska toho dospělého, ale je to vlastně jakýsi kámoš, případně influencer, který jim říká nějaký tipy a je to pro ně velmi přijatelná, akceptovatelná forma. Takže ta zpětná vazba, kterou sbíráme i prostřednictvím našeho kurzu, která není jenom tom, nespočívá jenom v tom, že nám dají hvězdičky nebo prostě ohodnotí, ale vlastně můžou i nám napsat, co v tom kurzu je zaujalo. A musím říct, že ty témata spojené právě s online komunikací jsou nejpopulárnější, jsou to témata, které má ty děti nejčastěji procházet.
Děkuji. Já bych se nikdy zeptal, Martina Fejfárka, jak to je z hlediska toho, když dejme tomu vlastně jako se dojde k nějakému takovému činu vlastně toho zneužití, tak co vlastně jako potom, dejme tomu, má rodič mimo to samozřejmě z hlediska nějaký jako vlastně komunikace s tím dítětem, dejme tomu potom i třeba vyhledání nějaké, dejme tomu poradny, kde vlastně otevřeně to téma probrat, jak vlastně jako to, aby ten člověk, aby i to dítě to bylo schopné pochopit a nějak s tím pracovat samo se sebou, tak dá se to i jako právně potom nějak jako řešit, vymáhat, jak vlastně jako má vůbec ten rodič třeba i, nebo i to dítě potom nějaký jako právní proces, jak vlastně jako na úrovni práva se s tím dá pracovat dál? Jo, to bylo víc otázek v jedné, ano. Ale já předtím, než se chopím odpovědi na tyhle otázky, tak bych rád navázal na pár věcí, které tady padly v předchozích příspěvcích. Poslední z nich bylo to, co říkala Julie, a to nebav se s někým, koho neznáš, jako taková zásada pro komunikaci v online světě. Já si myslím, že ten problém je maličko širší. On často problém vznikne, i když se člověk baví s někým, koho zná. A tady se musím podepsat pod to, co tady říkali ostatní diskutující, že základ je vzdělávání, ať na úrovni školy nebo na úrovni rodičů. A rád bych tomu řekl jeden praktický případ, který se stal na jedné nejmenované škole. Řekl bych úplně klasický případ, kdy deváťáci nebo snad deváťák s osmačkou spolu chodili a ta holka se rozhodla tomu svému příteli v té době poslat nějaké erotické video. Úplně jako taková klasická chyba, jenomže co bylo ještě horší než tenhle samotný fakt, tak bylo to, že ten kluk neměl tolik rozumu, aby si to nechal sám pro sebe a rozeslal to prostě po celé škole. Což vyšlo najevo velmi rychle a v současné chvíli probíhá trestní řízení, protože řada z těch příjemců byly starších 15 let, to znamená, jsou trestně odpovědní. A už tohle z toho nějaké přeposílání takového videa s erotickým obsahem, tak je nakládáním s dětskou pornografií a hrozí jim z toho jako důsledky v oblasti trestního práva. Takže podle mě to není jenom jako o tom internetovém predátorství ve smyslu těch lidí, které jsme viděli ve filmu V síti, ale je to obecně o nějaké obezřetnosti při pohybu v online prostředí, jak už tady padlo vícekrát. A potom k tomu, co jste říkal vy, Patriku, co dělat, když už se to stane. Tak samozřejmě ten, kdo potom nějakým způsobem řeší ty problémy, ať už v rovině trestního práva nebo u nějakých méně závažných věcí v rovině přestupku, tak potřebuje z něčeho vycházet. Takže je potřeba, aby se zachytila ta komunikace nebo fotky, cokoliv, co v té komunikaci s tím dítětem proběhlo, aby měli potom ti policisté nebo dál potom orgány činné v trestním řízení a na konci až soud, z čeho vycházet. To znamená takové úplně jako běžné poučky, jako print screenovat komunikaci, nic nemazat. A tady jsme zase zpátky u toho, že to musíme těm dětem vysvětlit, aby se nebáli, aby tohle nedělali, aby potom tyhle důkazy zůstávaly a aby bylo z čeho vycházet. My v našem právním řádu máme takový institut, že vlastně všichni poskytovatelé služeb elektronických komunikací musí po dobu 6 měsíců uchovávat údaje o provozu, řekněme, internetu typicky. Takže když se něco takového stane, tak ti policisté jako za nimi přijdou, tohle si od nich vezmou, oni jsou povinni s nimi spolupracovat, ale z mé zkušenosti to potom opravdu nefunguje jako v amerických filmech. A úplně jako to, co je pro ty policisty nejjednodušší, tak je vzít si tu komunikaci zaznamenanou od toho samotného poškozeného. Protože další jakékoliv vlastně nástroje sledování provozu internetu a tak je mnohem složitější se k tomu dostat, než to získat přímo od té samotné oběti. Já bych se rád zeptal i Petra, ano, Kamile,
povídejte. Já bych právě rád navázal přesně na to, co tady dneska zaznělo od pana Fejfárka, protože daleko častější případy, které řešíme třeba my v e-bezpečí, jsou případy, kdy právě došlo k tomu uniku intimních materiálů v rámci těch partnerů nebo ex-partnerů. A zhruba každý rok máme 50 až 60 případů, kdy se přesně děje to, co tady bylo popisováno, to znamená, že dívka poskytla chlapci nějaký intimní materiál a ten byl potom přeposílán, to je varianta jedna, šířil se internetem, ale máme tam i situace, kdy dívka chodila s chlapcem, v rámci svého vztahu spolu natočili nějaké intimní materiály, nafotili a podobně a po rozchodu vlastně začalo docházet k vydírání, k vyhrožování, k nátlaku a šíření právě té dětské pornografie. A toto je daleko častější. To jsou fenomény, které jsou spojené se sextingem. A když se podíváme na statistiky sextingu, neboli toho dobrovolného sdílení intimních materiálů, tak za posledních, dejme tomu 10 let, kdy třeba v České republice sledujeme, jak moc se sexting vyvíjí, tak můžeme říci, že intimní materiály sdílí zhruba 15% dětí, českých dětí. A to naprosto dobrovolně, bez jakéhokoliv nátlaku, bez jakéhokoliv vyrožování, vydírání, prostě v rámci vztahu. A oni na začátku toho vztahu nebo uvnitř toho vztahu si neuvědomují, jakou sílu ten intimní materiál má, když se zneužije. A měli jsme řadu případů právě i tady v Olomouci, kdy třeba dívka, která se dozvěděla, že ten její partner toto rozeslal třeba rodičům spolužáků nebo učitelům ze školy nebo dětem, které chodili do té třídy, kde se ona sama nacházela, no tak se zhroutila, sesypala se a musela se dostat do péče odborníka. Takže skutečně je potřeba uvědomit si, že predátorství je jeden z mnoha fenoménů, které jsou spojené s těmi sexuálními útoky na děti, ale velmi často těmi pachateli jsou vlastně vrstevníci. Jsou to lidé, kteří jsou věkově velmi blízcí tomu dítěti. Já bych se jenom tady vrátil zpátky trochu, co se týče, co zmiňoval Martin Fejfárek a navázal k Petru Chaloupkovi. Jdeme tomu, když už dojde k téhle samotné, vlastně k tomu samotnému činu, ten rodič to odhalí, tak jsou potom třeba i, jako jak jste zmiňoval, když, dejme tomu, by někdo teďka napsal na YouTube do diskuzního vlákna, že vlastně kdykoliv možný vlastně tu stopu si dohledat, tak existují třeba i služby, kam potom i třeba ten rodič nebo kam se i ten správní orgán může vlastně jako odvrátit, jako s kým může vlastně probrat s nějakým technologickým partnerem, který vlastně je schopný tyhle všechny věci vlastně dotrasovat a vlastně potom i k nějakým dalšímu vyšetřování podat vlastně ten celkový obraz, nebo je to skutečně o tom udělat vlastně jako nějaké ty print screeny, což chápu, že je nějaký základ, ale pak jestli se skutečně dají dotrasovat vlastně jako ty konkrétní pachatelé těch činů. Já bych navázal na to, co říkal Martin. Jo. Skutečně pořídit si ty důkazy tak, abych je jako oběť nebo jako případná nebo domnělá oběť mohl já poskytnout potom k dalšímu vyšetřování, je určitě to nejdůležitější, co můžu udělat. Ona ta stopa, o které jsem mluvil na začátku, je něco, co laicky řečeno poměrně rychle chladne a ztrácí se. A to, o čem mluvil třeba Martin, ale mluvil o tom i Kamil, vlastně musí být snaha v celém tom řetězu, kudy ta stopa vede a musí tam být technologie a musí být potom důvod se k té technologii dostat, aby se ta stopa dala zpětně vydolovat. Takže při i vyšetřování jiných typů zločinů dneska ta policie čelí jednomu velkému problému a to je to, že třeba velké kybernetické útoky na třeba státní instituce jsou páchány samozřejmě odjinud, než je přímo Česká republika. Tady už potom pro tu policii nastává práce zase přeshraniční spolupráce, potom spolupráce nejen v rámci Evropské unie, ale spolupráce s dalšími státy. A není to úplně jednoduché. A jedna věc je, jestli nám dneska technologie počínaje poskytovatelem internetového připojení na tu takzvanou poslední míli, to znamená k tomu zařízení, třeba na které bylo útočeno, a potom dál až zpátky k tomu útočníkovi, jestli nám ty technologie tyhle stopy poskytují, jestli tam ty stopy jsou, co je dneska mnohem důležitější, je potom, jak se k těm stopám dostat. A abych odpověděl na vaši otázku, podle mě, ale já nejsem právník, jediná možnost a správná možnost je obrátit se na policii. Váš poskytovatel internetového připojení vám k tomu nic neřekne, nic vám nedá, ani si myslím, že na to nemá právo, aby vám nějaké informace dával. Žádný národní orgán, který se třeba zabývá kybernetickou bezpečností, také nemá toto právo.
jít někam, žádat si nějaké informace, dostat je, dát si je dohromady. Toto všechno může potom udělat jenom policie. Policie samozřejmě potom musí spolupracovat s těmi jednotlivými operátory a tak dál, ale je to na ní. A jak to je právně, k tomu asi víc řekne Martin. Ano, určitě. Je to přesně, jak říkáte, dostane se k tomu pouze policie a to jenom se svolením soudu. Protože ono tady na sebe naráží více do práv a to dalším právem, které musí jako obecně právní řád chránit, tak je ochrana osobnosti, ochrana osobních údajů a ochrana vlastně dalších osob, jejichž údaje jsou zachycené všude možně, typicky tady v tom data retention systému, o kterém se bavíme, který mají všichni poskytovatelé služeb elektronických komunikací. Takže tam je to určitě oficiální cestou, poskytovatel internetu nebo nikdo jiný to běžnému uživateli dát nemůže a nesmí. Ono i vůbec ta existence toho data retention systému u nás je problematická, podržel ji v nedávné době ústavní soud, ale na evropské úrovni se proti tomu celkem brojí, ale to už je maličko mimo, takže tuhle možnost máme, pokud policie se o něčem dozví, tak si může vyžádat vlastně svolení k tomu se k těmto datům dostat. Ale já, abych z toho praktického pohledu přiblížil, jak to probíhá. Ten případ se dostane na stůl nějakému vyšetřovateli, nějakému kriminalistovi z běžné prostě kriminální, ne ústředny, ale prostě z běžné kriminální služby a to není žádný technologický expert. To je prostě vyšetřovatel, který má danou nějakou agendu. Do té jeho agendy spadají teda činy v sexuální oblasti. On má nějaké zkušenosti, vyšetřuje to, ale aby se dostal k nějakým sofistikovaným prostředkům dohledávání komunikace skrze komunikační kanály, tak to je komplikované. On si může samozřejmě nechat zpracovat nějaký znalecký posudek, zadat nějaké odborné vyjádření nebo dostat se k nějaké, řekněme, technologicky sofistikovanější metodě pátrání po tom pachateli. Ale už se všechno protahuje, stopa chladne a je to komplikovanější. Pokud má ty důkazy, řekněme, v přijatelné formě, v pro něj přijatelné formě listina, mobil, z které si to sám prostě dostane, nějaký počítač, jo, s kterým si poradí, tak to výrazně pomáhá tomu vyšetřování. Jo, tohle si myslím, že jsou neskutečně důležité informace, které jsem moc rád, že vlastně i mezi příjemci vlastně jako dnešního eventu, tak jsou, jak vlastně ta vzdělávací sféra, ať už zástupci vlastně základních, středních škol, potažmo i vyšších, a potom je vlastně běžní lidé, který právě to můžou řešit z pozice jak vlastně rodičů, tak tady máme právě i z pozice těch žáků, takže za to jsme neskutečně vděční, že vlastně jste tady s námi teďka. A nám zbývá posledních 5 minut a já bych se možná nyní zaměřil teda na to, jakým způsobem, teda co vlastně jsou ty top věci, ty top rady, na které bychom se měli zaměřit z pohledu teda rodič, z pohledu i dítěte, z pohledu vlastně jako mě jakožto mladistvého člověka třeba na úrovni základní školy používám technologie, jak se chovat. Vím, že jsme nakosli i téma vlastně nějaký kyberšikany, která vlastně do toho z toho taky patří. Tak jestli můžeme prosím za každého z vás, co teda vnímáte, že jsou ty nejdůležitější věci, na které se zaměřit. Martin Kožíšek. Můžeme klidně začít u vás, Martine. Trošku otázku, ale já to říkám vždycky, že internet je bezpečný, nebezpečný jsou na něm jen lidé. A ve chvíli, kdy se na internetu něco stane, tak bychom měli být naučeni to řešit. A to je jedno, jestli jsme dítě, nebo jestli jsme papička s dědečkem, který nalítli na nějaký skem a poslali jsme velké peníze. Aby jsme to oznámili, nenechali to pro sebe, protože třeba u těch dětí můžeme motivovat někoho k tomu, aby odhalil nějaký velký případ a zachránit někomu život. Takže pro rodiče určitě si budovat vztah s dítětem a nedemonizovat technologie, protože jsou fajn a určitě využíváme všichni a netřeba ukazovat jenom ty negativní věci, ale i ty pozitivní. Děkuji. Petr Chaloupka. Já určitě souhlasím s tím, co říkal Martin a asi taková jednoduchá rada, to nedémonizování, to je určitě naprosto správný přístup.
A ta moje rada, aby k tomu rodiče, k tomu internetu a k tomu online světu přistoupili tak, jako přistupují k čemukoliv jinému. A jsou-li schopni jít do obchodu a vyreklamovat nekvalitní výrobek, který si koupili, tak by stejně měli být schopni v uvozovkách vyreklamovat něco na internetu, to znamená, měli by vědět, když vědí, jak funguje ten obchod, jak probíhá reklamační proces, tak by měli o tom online světě něco vědět. To znamená, měli by se v té oblasti taky sami vzdělávat, aby lépe pochopili, proč tam ty jejich děti jsou, co tam hledají, ale hlavně, co jim tam hrozí. A pro ty děti, ještě jenom, jak, co byste doporučil konkrétně teda těm dětem, jestli tohle to bylo jako pro ty rodiče, tak těm dětem, když vlastně nás taky sledují, jdeme tomu ty, na těch základních školách? No, pokud by k tomu měli dostatek odvahy, tak to konzultovat s rodiči, to znamená nežít si v tom online světě úplně uzavřeně, ale vzít to, dneska je to běžná součást života. A tak jak si asi mamince postěžuju, že mě František z vedlejší třídy hodil aktovku do rybníka, no tak si možná i postěžovat, že mě jiný František z jiné třídy otravoval tady v tomhle roomu, na tomhle chatu a co mi tam dělal. Takže zase chovat se k tomu jako k přirozené součásti života a to, co řeším v tom fyzickém světě, tak se snažit řešit i v tom online světě. Děkuji. Martin Fejfárek. Martine. Ano, díky. Já nevím, jestli jsem úplně kompetentní k odpovědi na tuhle otázku, ale jelikož tady jsem za právní oblast, tak zkusím představit takový právní paradox, který u nás máme a který může mít vliv právě i na šíření nějakých materiálů v online prostoru. A to, že u nás mohou mít lidé sex legálně od 15 let. Ale pořizovat nahrávky takového chování nebo jednání prostě erotického charakteru nelze, pokud nám je méně než 18 let. Takže ono v podstatě dva lidé spolu mohou mít sex 15, ale nesmí se u toho natáčet. Protože dítě ve smyslu trestního zákoníku je osoba mladší 18 let. A s tím souvisí ty další konsekvence, jakože když se to někam šíří dál, tak už se dostáváme prostě do nějakých rovin naplnění skutkové podstaty trestného činu. Takže i tohle si myslím, že je dobré vědět, aby každý odbytím 15. roku si neřekl, jo, dobře, tak teď už můžu mít sex legálně, tak můžu i natáčet takovýhle obsah a nebo nedej Bůh ten obsah dál šířit. Mm-hmm. Děkuji. Julie? Tak jestli bych měla směřovat nějakou rádu k rodičům, tak by to byla zakaz internetu, skutečně nic nepořeší. Je strašně důležité s těma dětma se bavit o tom, co dělají, co je tam baví, vlastně nějakým způsobem se seznámovat s tím jejich online světem, doprovázet je v tomto. A směrem k dětem asi z toho internetu nic nezmizí. A vlastně sdílení nikdy, opravdu nikdy nezdílet jakékoliv intimní záznamy, protože je to vlastně ta nejhorší věc, kterou můžou udělat. Ale když už se mě taková situace stane, tak nebát se o tom bavit. Děkuji. A Kamile, s vámi to krásně uzavřeme. Jak to vnímáte vy? Tak já to mám nejtěžší, protože drtivá většina toho, co jsem chtěl říct, už tady zazněla. Každopádně mám něco ještě jiného úplně a to je rada pro rodiče zachovat klid v situaci, když za námi to dítě přijde. Řada rodičů opravdu reaguje přehnaně, prostě plná emocí, volí třeba i ty zákazy a trestá děti za důvěru, takže určitě taková malá rada pro rodiče, tak zachovejte klid a nabízejte dětem otevřenou náruč situaci, kdy za vámi přijdou s problémem. No a teď pro ty děti, já bych chtěl, aby děti používaly internet co nejvíc kreativně, k tvoření zajímavých věcí, k realizaci svých snů, prostě k tomu, aby třeba dělali i svět lepším, aby prostě ten internet bral jako úžasný nástroj, který sice samozřejmě je nutné používat bezpečně, ale nabízí nám obrovský potenciál k tomu, co chceme realizovat. Takže je to takový pozitivní apel, opravdu internet je super věc, je to pozitivní nástroj a přesto, že jsou tam rizika, tak přesto všechno ho berme jako něco, co nám pomáhá, co nám prospívá a co dělá náš život lepším. Děkuju a jsem rád, že to tady zaznělo, i tahle část, že to není jenom vlastně té diskuzi, že ten internet je ten špatný, že samozřejmě slouží jako nástroj k
tomu vlastně přivádět do světa a spoustu vlastně dobrých věcí, přesně i těch iniciativ, který vlastně spousta z vás figuruje a snaží se vlastně pomáhat. Ale že to má i tu druhou stránku a ta obezřetnost, ať už to zaznělo v tom prvním, v druhém panelu, přemýšlet nad tím, jak vlastně jako se na tom internetu chovám, ať už na úrovni nejenom těch dětí, ale hlavně úrovni i nás dospělých, potažmo rodičů, tak že je nezastupitelná a že je velmi důležitý tohoto mít na paměti. Já bych vám moc poděkoval za tohoto, se přiznám, i pro mě neúplně jednoduché téma, a jsem moc rád, že jsme se o něm mohli pobavit s vámi. Moc bych rád poděkoval Kamilu Kopeckému z eBezpečí, on potom dále Petru Chalopkovi z Grey Cortexu, Martinu Kožiškovi z CZNICu, Martinu Fejfárkovi z FFK Legal a Julii Šemanské z Buď Safe Online. Moc děkuji a přeji hezký zbytek večera. Naschledanou. Hezký večer. Pěkný večer. Naschledanou. A vám všem, kdo jste si dneska udělali čas na dnešní stream, ještě jednou moc děkujeme za váš čas. Rádi bychom poděkovali všem partnerům, sponzorům, všem, kdo vlastně podporují nejenom nás jako projekty Education Disrupt, Edukátor, potažmo i další projekty, jako dneska tady vystoupili z eBezpečí a tak Buď Safe Online a další, který skutečně mají svůj význam v dnešním digitálním světě. A i proto je důvod, proč vlastně projekty jako Edukátor a Education Disrupt vznikají. A digitální bezpečnost je pouze jednou z těch oblastí, kterou my vnímáme v rámci cesty za, dejme tomu, nějakou digitalizací a inovací v rámci českého vzdělávacího systému. Takže pokud vás zaujala dnešní debata, určitě ji prosím nazdílejte, kdekoliv vám to bude dávat smysl, kamkoliv tohoto sdělení může vlastně hlavně pomoci. A pokud byste se rádi vlastně zjistili víc o platformách Edukátor, Education Disrupt, tak určitě našli naše webové stránky, případně na úrovni edukátora. Budeme i rádi za vyplnění krátkého dotazníku, ve kterém se snažíme mapovat vůbec české školství, český vzdělávací systém a jak ji zlepšit. Takže děkuji moc a přeji pěkný zbytek večera. Naschledanou.